dělení číslem 10, strana 15, cvičení 2b. Přečteme si zadání slovní úlohy. Máme 30 jahod a rozdělíme je do 10 misek. Kolik jahod bude v každé misce? Tak, zápis, počet jahod. 30, je jich opravdu 30? Takhle, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 a tohle vemu taky po třech, 24, 27, 30. Je, takže tuhle tu čáru si odstraním. Ono se to dalo počítat i takhle, takhle a potom takhle. Tak máme, to je důležitý počet misek. 5, 10, máme. Takže 10, 10 misek a teď to zrovna vypočítáme. 30 děleno 10, Rovná se 3. Takže když vydržíte celou dobu, než já tam na ty misky postupně nasázím po třech jahodách, už mám 3 misky, protože jsem počítal 30 děleno 10, rovná se 3. To znamená, že těch 30 jahod, když rozdělím do 10 misek, tak by mě mělo Vít, že na každé misce budou tři. Pokud jsem dobře počítal, pokud je to správně. Tak, a teď už se to blíží. Ještě. No, a ano, je to tak, správně jsme to vypočítali. Takže tři jahody na každé misce. Kolik jahod bude v každé misce? Odpověď. V každé misce budou tři jahody. Takže na začátku je ty zase velké písmeno. V. A V je předložka, takže zvlášť. V každé. K. Ž. D. Každé. Misce. Pom. Co? Tady měkké, takže není ve vyjmenovaných slovech. Misce. Misce. Budou. Bu. Do tři jahody. Já, ja ho, -dy. d je tvrdá souhláska, d tvrdé i. Tečku nezapomenu a nezapomenu tady tečku. Ještě jednou otázka, kolik jahod bude v každé misce. Kontroluj, v každé misce budou tři jahody. Výborně, já si myslím, že kdo jste to vydržel až do teďka, tak teď už vás držovat nebudu, protože obdivuji vaši trpělivost.